druhé poločase, třetí třeba Jaromír Tahal a čtvrtý opět Tomáš Souček. Slavia tedy porazila Richtervu Plzeň 4-0 a vrátila se do čela Fortuna Rigi. Thank you.
Dámy a pánové, děkujeme, že jste přišli podpořit naše hráče. Se na domácí utkání můžeme vidět už 20. září, což bude první zápas Evropské ligy proti Girondins Bordeaux. Následně pak bude ještě